to vítěz regionálního kola v Pardubicích, Vladimír Vacátko. Starý známý. Bojím se do školy, jak mě tam přijmou po těchto prázdninách, když se mýmou. Asi jsou zmluvený s mojí matkou. To chceš jít do školy s tou černou patkou? Sama jsi mě poslala na jímou tábor, ty za to můžeš už. Cikán Gábor na cestě ke škole vrací se z Krymu, ze země dlažku zved, už si mě všiml. Bojím se Gábora, to každý uzná, to není jímou kluk. A hele, buzná, už na mě doráží, už na mě křičí. Držku ti zmalujem. To jsem piči. Ale tam potkám se s Honzíkem Šímou, sedíme v lavici, i on je jímo. Primitiv Gábor se odvrací v hnusu. Honzík je miláček, on mi dal pusu. Teď už se nebojím, jak mě tu přijmou. Možná je přijmu já, když budou jímou. A když budete jímou, tak vám řeknu ještě jednu. Adam spí. Věrka píše seminárku, Jitka ví. Robě venku na cigárku, Martin bí. Furt se žere, Vašek čumí. Ivoš jí, hold každý dělá to, co umí. Markéta napsala mi na zeď, kde jsi byl, PS, join the group. Podporujem český lesby, Vladimír. And Daniel Arnau, friends 260. Přátelství je prima věc, sedím, nedu tam. Mi pokoje ani muku. Vedu krásný, nový život na Facebooku. Tak už jsem tak jako drama cel na Facebooku. Dozvím se, kdo se právě zlomil nohou ruku. Dozvím se, kdo se stáhnul z brusu nový filmy. Potkám tu všechny starý, dobrý, známý firmy. Ho! Nese den s nocí protočí. Pohlídnu pravdě do očí. Dozvím se, koho si to vzala Nina. Dozvím se, jaká jsem zelenina. Dozvím se, že to maká jako pingl. Dozvím se, že je Míša za single. Dozvím se, že i Juráš holku brál by. Dozvím se, že se Janko vrátil z kalby. Dozvím se, kdo se se mnou zítra vyspí. Britney Spears, pičo, dochází mi kyslík. Nacházím zcela nové krásné světy. Vždycky chtěl jsem mít mazlíka v Pet Society. Tak už jsem taky, jak vy všichni na Facebooku. A pěkně koukám, co má holka známých kluků. A jenom cívím, co, že má chlapa i můj brácha. Odkud jsou fotky, kde se ve své zvrací chráchám. A co ty další z Holandska, ten hajzl standa? Trochu jsme hulili, to víte, byla sranda. Wow, chci znát odpověď, na ně přijdu sexy. To bolí, píšu, že by radši měla sepsy. Dokonce já bych nikdy nešel s Danou, ale poklekám střelen ze zálohy ranou. Dozvím se, že jí přijdu jak žber šlemu, teď už chápu, kdo s kým okom broča k čemu. Vladimír! Zrušil profil, znovu žije, že mluví v statusech, už i jen nostalgie. Facebook, já nejsem závislá, jak brácha. Vladimír! Na kalbě se vzvrací rácha! A když už vrátil jsem se do života zpátky, dej Bože, ať se v noci nezadusím z vratky. Díky. Vladimír Vacátko.